dalšího povídání o parfémech s Janou Podlipnou. A Janem Janoutem. Ahoj. Ahoj. Dnes jsme si pro vás připravili značku Davidov. Tato značka nesoucí jméno Zina Davidova, který je označován za cara doutníků, začínala jako malý krámek s tabákem v ukrajinském Kyjevě. V roce 1911 se rodina přestěhovala do švýcarské Ženevy, kde si taktéž otevřela obchod s tabákem. Taky s tabákem, ale o konzumaci tabáku se tady rozhodně bavit nechceme, protože to už je dávno out a ničí to pleť. Nicméně před 100 lety, přes víc jak 100 lety, to bylo moderní a mladému Zinovi tabák natolik učaroval, že se rozhodl, že odjede na Kubu, kde se bude věnovat studiu zpracování a pěstování tabáku. Po svém návratu do Ženevy proslavil obchod svého otce takzvanými humidory. Co to je? Humidory to jsou skřínky, které udržují tabák vlhký. A tímto se stal obchod mekou milovníků doutníků. V roce 1970 Davidov prodal svůj obchod společnosti Ettinger Imex akciová společnost. Tato firma rozšířila koncept značky i na další luxusní výrobky. Koňak. Brýle. Cigarety. Opasky. Peněženky. Tašky. A v neposlední řadě také parfémy. A první pánská vůně značky Davidov byla na trh uvedena v roce 1984. Zino Davidov zemřel v roce 1994, ale legendou ve světě luxusu zůstává i nadále. No tak to by bylo něco málo z bohaté historie a teď už i mě zajímají ty vůně. Tak, já jsem si připravil tady jeho původní vůně, které jsou stálice, ano. Což je třeba Davidov Coolwater. To známe, ano. To je hodně známá. Je to toaletní voda, je dámská i pánská. Dámská je lehká, je tam obsažen tabák, je tam citrus, ale přesto zůstává svěží. Protože tabák, když nehoří, tak docela hezky voní. Dále tu máme její pánskou verzi toaletní vody. Je taktéž lehká, sportovní. Na mě třeba je nevýrazná. Je, ale je to hodně, hodně známá vůně a myslím si, že to snad i na Gimplu nějaký z mých spolužáků měl. Je to možný? Je to možný? Je to možný. Potom je tady Run Wild, parfémovaná voda pro ženy. Vymyká se tomu Coolwateru, protože je sladší. Je příjemná. A tak teď se rozvoní do lehké vůně. To je nádherná vůně. To je, ježiš, to je krásná vůně. Run Wild. A dále tady máme úplnou novinku pro rok 2021 a to je Coolwater Parfum. Je to parfémovaná voda, je znovu dámská a pánská. Uh-huh. Je to odnož té toaletní vody, kterou znáš. A překvapila nás ta vůně, že je intenzivnější. Je stejně příjemná jako ta původní Coolwater. Mně se moc líbí ta pánská verze. Dokázal bych si ji představit i na sobě. Mně se líbí. A to potřebuju hodně intenzivní vůně. Voní hodně podobně jako teda ta toaletní voda, ale je to takový jako vyspělejší prostě. Je. Je to pro takovýho jako dospělýho chlapa. Já věřím, že během roku se můžeme ještě třeba těšit na Intense. Mohli by vytvořit. A to bude něco pro tebe, co? A to bude něco pro mě. Ono ostatně Davidov dlouho nedal o nových vůních vědět vůbec. Protože od Coolwater udělat po několik let až teprve parfémovanou vodu. Tak si myslím, že ta značka si dává záležet teď na tom, aby byly lepší a vyspělejší ty vůně. No to určitě a taky hlavně, protože to kouření je už dávno out, tak aby neskrachovali, tak musí dělat něco hezky voňavého. A to byl Davidov a jeho krásné vůně tady nakladně u Janoutu. Budeme se těšit u dalšího dílu povídání o parfémech. Naschledanou. Naschledanou.